organizované potápění a šnorchlování. Tady máme potápěcké centrum s veškerým vybavením. A teď dojde k instrukcím, jak se máme správně potápět a poté teprve pojedeme na pláž. Tak tady se musí vyplnit nejdříve papíry. Takže jsme tady vyplnili naše údaje a k tomu ještě zdravotní stav. A z druhé strany, že souhlasíme, co tam bylo přesně, že souhlasíme s podmínkami potápění a s riziky, že jsme si vědomi a nebudeme potápěcké centrum žalovat. Tady už se chystá naše výbava. A tady nám ukáže instruktážní video. You will notice a slight suction feeling in the air spaces in and around the suction feeling or pressure in your ears to increase as you go deeper. To counteract this, it's very important to equalize the pressure early and often. If you feel any pain, stop descending and notify your dive leader immediately. You may need to ascend a little bit to relieve the pressure and try equalizing again until you're healthy. If you dive while congested, it is possible for air to become trapped, preventing it to release on ascent. This is called reverse blood and can damage the fragile tissues in your ears and sinuses. When you ascend, the opposite happens. Gases and air spaces expand because of the decreasing pressure. Jak mluvíme pod vodou, tohle je OK. Když se vás bude ptát, jestli jste v pořádku, tak musíte odpovědět. Ano, jsem v pohodě. Mám problém s ušima, s maskou nebo s čímkoliv. Pokud máte nějaký problém, tak vám pomůžou i ve vodě. Nemusíte jít nahoru kvůli tomu. Tohle znamená chci nahoru. Tohle znamená jdeme dolů. Budeme se fotit. Nemusíme rychle plavat, můžeme zastavit. Všechno děláme pomalu. Plaveme pomalu. A posunkami se budeme domlouvat. Kdy si moc jak máme ty maska, to nechy nero? Pokud v masce máte vodu, potřebujete se jí zbavit, musíte zmáčknout tam nahoře, podívat se nahoru, dýcháme pusou a nosem vydýchneme, aby voda šla pryč. Takže tohle nám pomůže zbavit se vody v masce. Takže dostali jsme instrukce a pojedeme na pláž. Nemusíme se stresovat, všechno je jednoduché. Čím více informací, tím těžší. Super. A pak si člověk nepamatuje, co všechno má dělat, takže my už se chystáme na pláž. Tak tady už je připravená výbava s autem a my se za nimi vydáme a pojedeme na krásnou pláž, kde je opravdu zážitek se potápět. Tak a tady už jsme na pláži, kde se budeme potápět.
Tak nasadíme masky, ploutve a kyslíkovou bombu samozřejmě. Potápění probíhá v malých skupinkách, takže se vám mohou opravdu věnovat. Ještě poslední instrukce, protože pod vodou se už budeme domlouvat jen posunky. Všechno v pořádku, ano. Tak a už jsme pomalu připraveni. Tak a teď můžeme více do hlubin, maximálně do 5 metrů pro začátečníky.